Ale to by se rozhodl. Nám to klape. To je mazec. Plusí vojáci, ne? No, na, to, na to, to teda, to tady. Teda, jako nevím. Pojď sem, pojď víš. Ne, dobře. Ne, až tady, až budeš stát. Až dojdeš na místo, pak to otočíš. Takže já jdu sem. Možná bych to mohl otočit tady. Můžeš. Jo, ano, to tady otočím. Ano. A vyjdeš jakoby do předějc. Vyjdeš do první řady. Tak. Jdu sem, díka. Ano, a tady, si a tady si myslím, neodál už ne. Protože tam bude třeba nebude cáka ten cůč. No, to je ono, takhle jdem si to no. Ty budeš stát někde, ve předějc ano, ještě. Ano, nebudem tady někde. Ještě bude tam no, s tebou někdo, ne? No, faráš. Faráš, Luboš. Takže tady, tady by se to světilo. Ano, tady se to vysvětí. Ty tady, to máš tam. Šup, hele, dobrý nápad, šup, obráceně. Ne, největší budou první. Aby jsme se takhle už rovnou stavěli za sebou. Tak ještě jednou. Tak ještě jednou. Hlavně si počítejte, kdo bude první. První. Se mi to všechno staví. Počkej, oni by měli počkat, oni by měli počkat, až my zastavíme. Až já dám tohle přeštěte. Oni už budou stát tady. A potom teprve. Tak, jdeme přímý, pochodem chod. Ten velký den zítra. Vlevo zatočit. No, my se postavíme. Vy musíte srovnat kroky, jo? Jeden delší, druhý delší. A vy můžete automaticky vlevo zatočit hned. Tady počkáme, až se trošku vyrovnáte. To bych nedělal, to bych nedělal. Došel bych normálně ve třech tam. Ale já musím dát jedničku bajku dopředu asi ne. Jo, no tak. No, takže byste chvilinku přibrzdili, pak byste vyrazili po nás. Jdete. Jdeš za náma kousek. Jarda už může otáčet zástavu. Dobrou pomalu. Dobrej. Tak. A co, počkáme tady chvíli. Jo, normálně bych udělal jako klasický minuta ticha.